Dobrý den, tak dneska po třetí na kruháči v Novém Jičíně. Jestli se mi to nepovede natočit ani na pátý pokus, tak já už to fakt zdávám. Už jsou nové prázdniny a mě už se jako nechce dělat vůbec nic, takže už se jenom kochám. Tak pojďte se pokochat se mnou a podívat se, jak to tady krásně dokáže vypadat. A schválně zkuste i ty videa předtím, jak ten kruháč vypadal předtím a jak vypadá teď. Myslím si, že to je to hlavní a to stojí za to. Takže jestli se tady podaří nějaký záběr, kdy nebudou auta, tak si to zkuste užít. Tak a jedna technická, mě to přece jenom nedalo. A jak jsme tady na tom porostu, tak ty koberce, já si to teďka nevybavuju z hlavy, jak je to dlouho, to se když tak podíváme do videa potom, ale to, co je tady důležitý, hele, tady takhle je hrana toho koberce, se to pokusím natočit na tu kameru. A já když ho zkusím zvednout, tak už to jako nejde. Ten koberec už normálně je přirostlý k zemi, takže já ho odchvíplu jenom trošičku, ale ty koberce už normálně natvrdo drží. A když jsme se bavili o té druhové skladbě, co je a co není, tak jsou spuria, jsou tady krásně, akrečka mezi tím kvetou, nevím, jestli to najedu, tady akrečko, samozřejmě to potřebuje trochu vyplejt, ale tak to je klasika. A dokonce některé druhy už jsou po odkvětu, a tady takhle o kus dál, už nám to jde krásně do květu a už se tady barví i kamčatiky. Dobrý to je, líbí se mi to.